Takže některé věci se týkají aplikací. Je tady uvedeno spoustu různých aplikací, se kterými se někdo z nás seznámil poprvé. Další nová zkušenost jsou webináře. A to já si myslím, že to je věc, která vlastně je nová pro spoustu učitelů, že našli i tyhle možnosti sebevzdělávání. A ať už webináře brát z pohledu účastníků, anebo i právě takový webinář vést. Takže předpokládám, že Pavlína píše o tom, že vyzkoušela webinář online poprvé. To mě teda překvapuje. Já jsem si myslela, že je běžná webinaristka. Tak, Ivana píše o online třídních schůzkách. Všechny ty věci se nám budou hodit. Pavel píše o, že se naučil plánovat čas u vzdálené výuky. To plánování času je určitě jako skvělá dovednost a museli jsme se s tím všichni nějakým způsobem poprat. Roman to trošku odlehčuje, píše, že se dá žít i bez budíků,